No dá. Mě krasivo páchne ruka od lošadi. Aha. Francouzská konditerská, francouzská cukrárna. Смотри, что написано наверху. Kybersказка. Kybersказka. Kybernetická pohádka. Uch ty. A ptičky z dynamiku pějut. Režim работы. No красавица vy. Obě. Что это за киберсказка, интересно? To znает. Takže my nacházíme se v interaktivním muzeu, kde všechno reaguje. To, co bývá většinou na poutích, tak tady to je v takovém uceleném domě v Pítěre. Tak, pošli mi další suvenýry. Od suvenýry. Tak. No nádhera. Prostě nádhera. Děvošky. Tak. Kolik jich tam je v regálu? Kolik jich tam je? Ну там открытки всякие папе купи, пошли. Pošla, ničeho nejedět. A už je jedět. Bystro. Takový obrovský trubky vedou z celého domu. No úžas. Proč ne? To že Россия. Já to neviděl ještě. Здесь можно cigarety koupit, по-моему. Admiraltejský prospekt. I mysleno jdem v restaurant, kafejku. Ona mě tam ždет. Dzeržinský. O tak. Restaurace, která se jmenuje Ruská zábava. No, klasická hospoda, podle mě. A tady jdeme se podívat do kafe. Si kafe se jmenuje to. Live jazz. Live jazz? Aha. A играет мужик. Tak tady se hraje jazz živě. Aha. Každý den živá muzika, jazz. No, jdeme na to. Aha. Možno kartočku.